Zpátky s Filipem a jsme v Mekáči, takže budeme něco zase ochutnat. A vy možná už víte, co to bude. Ano. Moment. Počkej, moment překvapení. A je to... Ano, je to Minecraft Happy Meal. Takže vytahuj. Ano, počkej, to je moje, dej mi to. Ano, to je. Hračka. Hračka nějaká. To hamburger. Nedro. Moment překvapení. Ano. My uvidíme, co to je? Kostlivec. Kostlivec. Je, blbá. A koukejte. Co to dělá? Něco dělá, no. Máme tady nedrvomáčku. A pálí. A hranolky. Hranolka, nedrvomáčka. Říká se, že ta nedrvomáčka je hrozně moc Vohni pálivá. si to, ale Jo, přesně tak. tu hranolku. Jako si vohni. A ti tam pořád namočíš. Ano. Ale palí to. A já jsem hrozně moc mám rád pálivý, takže zkusíme to. Je taková ta čínská pálivá. Taková ta čínská pálivá omáčka. Ale vůbec nic. To nedělá. Tak teď já? Dej si tam toho víc, kámo. ten Filip, který nikdy neví. Nemám rád pálivý. Ten, který nikdy nemá rád pálivý, kámo. No. Teď už jsem do toho kousnu, ale jdeme okna na video. Lepší je cheeseburger. Určitě? Tak jo, lepší než cheeseburger. Už jsme udělali nějaký rychlé hodnocení, takže máme něco na práci. Tak, já dávám 5 z 10. Proč 5, kámo? Kvůli omáčce a kvůli tomu hambaču. Tak já tomu dávám 8 z 10, ten hambač byl výborný. Docela teda, ta omáčka mi vůbec nevadila, ale ta paní upozorňovala, že to je hrozně pálivý. A nevím jako tohleto, jo, tak docela jako nevím jako to, ale je to prostě postavička. Tak u dalšího videa zase čau.